Zdravím. Dneska vám nebudu ukazovat, jak vyrábím nějaký uzený výrobek, jak dělám párky, jak dělám klobásy, cokoliv, prostě zvaření, zahrádky, z ničeho. Dneska tady tohleto bude, video bude trošičku úplně jiný. Dostalo se mi tý cti představit vám pár knih. Jsou to všechno knihy s uzenářskou tématikou. Jsou to novodobé knihy, jsou to i knihy, které jsou staré třeba 80-90 let. Myslím si, že to za to stojí, abyste o nich věděli, abyste, protože samozřejmě praxe je jedna věc, teorie je věc druhá, ale prostě myslím si, že je dobrý prostě tu knížku jakoukoliv prostě mít po ruce, mít kam sáhnout. Takže z toho důvodu bych vám ty knížky rád představil. Mám jich tady, zhruba myslím, že jich bylo 12. Všechny jsou z nakladatelství OSIS. To vám můžu ukázat, OSIS. Takže se podívejte. Jo. Je to OSIS. Je to velmi důležité, protože na stránkách www.osis.cz si ty knihy můžete potom objednat. Pokud si objednáte, nebo rozhodnete si ty knihy koupit, díky tomu, že jsem vám o nich pověděl, že jsem vás trošičku navnadil, tak vás můžu navnadit ještě další věcí, a to je ta, že vyberete si nějakou knížku z tohle nakladatelství, uvedete, že jsem vás tam poslal, nebo poslal, že jsem vás na to přivedl já, a okamžitě dostanete 5% slevu. Což si myslím, že v dnešní době určitě každá kačka se hodí, že jo. Ta 5% sleva se při nákupu v tom e-shopu uplatňuje slevovým kupónem a heslo bude Ducháček. Ducháček, všechny z písmenka, všechny písmenka budou velká, takže určitě se každý pamatuje, film Ducháček to zařídí, takže pokud při nákupu na tom e-shopu dáte heslo Ducháček, tak budete mít 5% slevu. A ne třeba na tuhle knížku, na další, nějakoukoliv, jo, to už je potom na vás, co si vyberete, co vás zaujme. Samozřejmě můžete těch knížek si koupit daleko více, v tom není žádný problém. Já teda začnu s představováním těch knih. Mám tady napsanou takovou anotaci ke každé knize, nicméně se budu snažit trošičku mluvit svými slovy, než takhle, jak to mám tady napsaný. Ale možná se u nějakých těch tomu nevyhnu. V každém případě společně i do té knihy nahlédneme, něco vám k tomu povím a budu samozřejmě rád, pokud své znalosti doplníte i o nějakou tu literaturu prostřednictvím tohoto e-shopu www.osis.cz. A pokud uplatníte, jak jsem říkal, slevový kupon, heslo je Ducháček, s velkými písmeny, tak ještě máte 5% slevu. Dobře se to pamatuje, určitě znáte film Ducháček to zařídí, jo? Jinak Ducháček je moje přezdívka, takhle mi říká spousta mých kamarádů už několik desetiletí, takže to je jenom tak na vysvětlenou, proč zrovna Ducháček. Takže, knihy si dám také na stranu a hned vezmu do představování první. Musím si použít brýle, protože samozřejmě věk člověk nezastaví, takže je to od mého bývalého třídního učitele na učilišti v Táboře od Václava Šedivého a jsou to československé masné výrobky. Určitě jste se setkali možná už s knihou, jsou jenom české masné výrobky, je to už pár let, co se ta kniha vydala a byl o ní obrovský zájem. Vašek Tajlens si dovolil dokonce tuto knihu, ty české masné výrobky, které už byly jednou vydany, tak spojit i se slovenskými masnými výrobky. Prostě udělal jsem takovou krásnou knihu. Teď si vezmu ten papír do ruky a kouknu se, kolik je tam zhruba tak receptů, jestli to tam vůbec najdu. Tak 671 původních receptů. A jenom na vysvětlenou, proč je to československé masné výrobky, protože jsou to vlastně normy, které, nebo takhle,
před revolucí, jestli chceš koupit do řeznictví nebo kamkoliv, prostě nějaký obusta, párek, cokoliv, tak všechno v této knižce najdete, jak se to dělá. Najdete tam nejenom ty suroviny, ale i technologický postup, jo, což je jakoby docela dost dobrý. A hlavně, co ocení každej, že ta kniha je dělaná tak, aby prostě se v tom vyznal i téměř, nechci říct úplně absolutní laik, ale téměř amatér, protože je to tam opravdu krásně udělaný. Jo. Když také kouknu ty anotace, jo, tadyhle jasně, proto říkám, že to je úplně pro ty, co to moc neznají. Tady autor uvádí, že je to i prostě pro amatérské uzenáře a experimentátory, jo, takže tam uvedl i takový stručný úvod do těch termínů a do všeho možného, protože jsou různý zkratky, jo, někdy jste se s tím třeba i na YouTube setkali, že někdo řekne, jo, dáme tam VL-ko, jo, a ty nevím, co to je VL-ko, že jo, jo, je to vepřové libové, jo, takže to jenom, abyste viděli. Pojďte se mnou tady k té knižce, ji otevřu. Tak, jo, a to je hned vlastně to, co jsem teď říkal, jo. Tady máte vysvětlené vlastně ty zkratky, jo. HSO, hovězí výrobní maso, jo, jak má být připravený, jo, tadyhle vepřový, a tak dále. Jo, třídění drobů, jo, to je taková, protože to člověk by měl všechno znát, než se pustí do toho, aby si udělal párek, že jo, tak by měl vědět, z jakého masa a tak dále. Tadyhle zrovna vidím, co se týká nasolování, jo, lák, nastřikování, příprava láku, jo, bezvadná záležitost. Vím, že se mi tam někdo v komentářích ptal na to, když uvádím, že dělám, teď nevím už přesně kolika procentní, myslím, že nějak, no to jedno, kolem 10% dělám lák na nakládání masa, jo, tak mi tam tvrdil, že to bude strašně slaný, že to nebude moc jíst a tak dále, jo. Ale podívejte, i tady je to vyloženě napsaný, jo, nasykuje se 8 až 15% lák, jo, a výsledná slanost masa bude 2 až 3%, což je vlastně to, co děláme, i když děláme prostě ty párky, že jo, tak všude uvádím, že 2% soli na to maso je prostě tak, jak to má být a nemůžete se bát, že by to bylo přesolený nebo nedosolený. Jo. Takže i ten lák vlastně je vlastně dělaný tak tím způsobem. Jo. Tak, pak tady vidím tady třeba pomocné suroviny a přísady, voda, vývar a tak dále, sůl, krev, jo, všechno, co prostě byste měli vidět, obaly, jak se plní, tak dále, jo, pasterování, že jo, vaření, chlazení, jo, tady jsou přepočty receptur, ale já hrovnou takhle zalistu, nebo takhle, uděláme to takhle, někde otevřem, a otevřeli jsme lahůdková huspenina se salámem, recept. Důležitá věc, spotřeba materiálu na 100 kg hotového výrobku, jo, ale už vychlazeného výrobku, jo. Takže je to tady krásně rozepsaný, úplně úžasně. Takže potom, když chcete mít třeba 10 kg toho výrobku, že jo, všechno vydělíte, ty počty vydělíte de facto jenom 10, jo, desetinná čárka se posune. Takže super, krásně udělaný. Technologický postup je tady taky napsán, jo. Může se stát, že tam budou třeba některý termíny, které vám nic neříkají. A od toho jsou tam právě ty vysvětlivky, jak jsem říkal, zepředu, jo. Jinak, když budete něco potom vybírat v té knize, máte to krásně udělaný jmenný rejstřík, jo. Je to tam prostě krásně rozepsaný, že všechno najdete. Byl tam i, jo, takže abecední, že jo, jasně. A potom ještě jmenný a jo, je to takhle krásně všechno prostě rozepsaný, jo, vidíte, taliány, jo, konzervy dokonce, jo, tlačenka, podívejte, jakých těch tlačenek je tady druhů, jo, jo, to je prostě paráda, jo. Takže tuhle tu knihu doporučuji všem, ať je to opravdu začínající řezník, nebo já nevím, prostě
někdo si chce doma udělat něco moc, moc dobrýho, tak tu knížku doporučuji, protože je tam to udělané opravdu pro ty lajky úplně, úplně úžasně. Jo. Já sám, až teď budu dělat nějaký videa, nebo takhle ještě, abych se vrátil k mým výrobkům, jo, tak doteďka jsem vám ukazoval recepty, které mám udělané jednak, co jsem si sám vymyslel, a jednak, který jsem měl vlastně zafixovaný ještě z dob učení, prostě z další doby. A když to tadyto, tohleto jsou opravdu československé masné výrobky v normách, normy. A ty normy platily až do roku 1993, jo. A jsou tam samozřejmě i konzervy, jo, takže taky i tohleto je bezvadná věc, jo. Prostě tam najdete úplně všechno, jo. No. Pokud byste třeba, když jsem říkal u těch vach těch knížek, u těch vach toho masa, tak, že tam je na 100 kg hotového výrobku, že se to snadno, když chcete dělat 10 kg, tak se to tam snadno nechá jenom posunout desetinná čárka. Tak dokonce tadyhle jsem objevil, že jsou tam i takový přepočty, kdybyste chtěli třeba dělat ne 10, ale jenom třeba, já nevím, 8, nebo já nevím kolik, jo, no, vidíte, takže tady jsou i takový názorný přepočty receptur, jo, jak k tomu kýženému výsledku dosáhnout, jo, toho prostě toho množství, jo, abyste to mohli krásně rozpočítat, jo. Takže to je bezvadná záležitost, že i na tohle to se pamatovalo, jo. Tadyhle zkratky, značky, symboly, jo, to jenom abyste viděli, protože samozřejmě může na to koukat kdokoliv, tak aby to tam všechno bylo v pořádku. Tak jo, takže tady ta kniha všem doporučuji, určitě, pokud, jo, víte co, já když vám potom odpovídám na nějaký dotazy, tak samozřejmě jednak nereaguju i hned většinou, protože na to nemám čas, potom někdy s odstupem, ale spousta těch dotazů, které mi tam kladete, tak byste vlastně měli zodpovězené i tím, že byste si tu knížku koupili. Jo. A jak jsem říkal, dostanete ještě 5% slevu. Heslo nebo, nevím, ducháček velkými písmeny. Jo, to když na tom e-shopu zadáte, tak prostě dostanete 5% slevu. Tak, to by bylo, co se týká československých masných výrobků, všechno u této knize. Asi jsem se trošičku o ní rozpovídal, protože jako ta mě zaujala úplně nejvíc. Je to prostě něco, co by každý, když bych to převedl termínem domácí kutil, samozřejmě v oboru teda řezní kuzenář, měl mít doma, protože to je bezvadná věc. Ještě samozřejmě doporučuju, myslím, že se to i v této knize uvádí, když potom něco vyrábíte doma, stane se, že se nepovede. To jako to se stane každému, že jo. Doporučuju, a myslím si, jak jsem říkal, myslím, že i v této knize je to napsané, psát si na papír celý ten technologický postup, který jste udělali. Jo, teď jsem navážil tolik a tolik masa, tolik a tolik koření, jo, teď jsem si to zamíchal, byla taková teplota a tak dále a tak dále. To samé potom, když by to budete mít v udílně, jak dlouho jste udíli, při jaké teplotě a tak dále, jaký bylo třeba i venku počasí, protože samozřejmě je rozdíl, jestli se udí za jasného nebe, anebo když třeba i poprchává, je prostě mlha, jo, nebo když je mráz a tak dále, to samozřejmě všechno má vliv na území. To když všechno napíšete na papír a něco se vám nepovede, máte kde hledat chybu. Jo? Pokud to neuděláte, tak můžete jenom spekulovat. Takže to je taková malinkatá vsuvka. Jo? Takže opravdu to je tak něze všechno. Za chvilku vám představím další. Tak další knížku, kterou mám tady pro vás připravenou, je učebná kniha uzenářství a řeznictví od Josefa Archrera. Ta knížka byla poprvé vydaná u nás v roce 1890. Takže opravdu už je to hodně, hodně dávno.
Je tady v té anotaci napsáno, že ten autor pocházel z řeznicko-uzenářského rodu z Moravských Budějovic a v díle uvádí více než 150 receptů. Tady se vyráběly vlastně v koncem 19. století a nejen teda v Čechách, ale taky v Německu, Rakousku, Francii a Itálii. A taky tam neopomíjí ani rady, jak připravit vlastně suroviny k výrobě, jakým způsobem zboží tepelně opracovat, jak nejlépe zbudovat udírnu, jo, a chladírnu, i teda dbát o zdravotní nezávadnost výrobků. Na udírny jste se mě kolikrát ptali, jo, prostě vždycky říkám pár prken, pár řebíků, hotovo, že jo, prostě hlavně, aby tam byl kouř, jo, takže tady máte i vlastně takhle starodávný návod na postavení udírny, jo. Mě zase naopak té knize zaujalo to povídání, kde se tady autor rozvádí nebo rozpovídává o tom, jak poznat zdravé maso od nezdravého. Jo. Že vlastně samozřejmě všechno to začíná už tím, kde to zvíře bylo krmeno, kde bylo ustájeno, živeno a tak dále. Jo. Jsou tady i nějaké ty zajímavé zajímavosti. Jo. Tady vidíte trchniny, její škodlivost a prostředky, jimiž lze je v mase zničit, aby bylo zapokleno vlastně bez následků, že jo? Nějaké uhry u vepřového dobytka. Vidíte, že tady ještě je to opravdu stará knížka, vepřový dobytek, jo? To se dneska nepoužívá, vepřový dobytek, že jo? Jo, to je ten výraz. Jo? Jo. Mor, jo? Nákaza plicní, jo? Takže i ten člověk, který by si tu knížku koupil, tak i pozná, jo, podle té knihy, co vlastně s tím zvířátkem může být, jo, předtím ještě než se porazí, jo. No, sněh slezina, tak to víte, že asi není žádná legrace, že jo. Jo? Takže tak, takže tam ta knížka, moc, moc dobrá záležitost. Jak jsem v úvodu říkal, že už je hodně stará, tak to bych typoval, že bude asi ta jedna z těch nejstarších. Už je to teda nějakých 130 let, takže zajímavý počtení, kupte, doporučuji. Jako další knihu mám v ruce Výrobu uzenin, specialita konzerv od Jaroslava Bezděka. Vypadá to zhruba takhle. Pan Jaroslav Bezděk, takhle. Začátkem 20. století, po roce 1900, vlastně po vyučení řezníkem, jak se dřív chodívalo do světa, jo, i v pohádkách dneska to vidíte, jdu do světa, vezme si raneček, uzlíček, že jo, a maže na zkušenou, tak i pan Jaroslav Bezděk se vydal a vzal to směrem na západ do Berlína a tam vlastně vychodil odbornou potravinářskou školu. Jo. Vlastně když se vrátil zpátky do Prahy, tak vlastně začal pracovat u firmy Zemka v Karlíně a jako dílovedoucí speciálky u firmy Beránek na Vinohradech. No a své právě dlouholeté zkušenosti s uzenářskou výrobou vložil do knihy Výroba uzenin, specialit a konzerv. A ta kniha už byla vydaná před druhou světovou válkou a po druhý potom krátce po ní v roce 1945. No. Vlastně ta kniha pojednává, jak vyrábět uzeninu opravdu starým tradičním způsobem, kdy se nedávaly žádný separáty, kdy se nedávaly žádný, já nevím, prostě takový ty přísady, které dneska jsou. Dneska, když si vlastně vezmete etiketu a přečtete si, co tam všechno je, tak se člověk úplně nestačí divit, jo, takže tohle ten, tady ta kniha vlastně, nebo ty recepty, které v ní jsou čistě vyráběný, nebo přísady jsou tam jenom prostě voda, jsou sanitr, koření, nějaká žemle, stouhanka, toť vše. Jo. Takže to je takováhle ta kniha. Je tam kolik, počkejte, teď nevím, kolik tam je přesně. 170 receptů, jo. To je opravdu hodně. Jo. Na co bychom se tak mohli podívat. Jo, tady vidím i konzervování párků, jo. Majonézu, jak dělat, jo. Smetanovou, levnou majonézu. Jo, jsou takový prostě starý recepty, jo, čajový salám, čajovka, sekaná pečeně, jo, tady jde vařené věci
a spik, a spikový dort, šunka, vrátíme se dopředu, růžový prejt, bůčkový závin, kabanos, jo, hanácká klobása, a tak dále, reklamní salám, podívejte, jo, jo, takže, takže tenhle taky je fakt, Gotthai jsem tady teď zahlídnul, už mi to zmínil, tadyhle je, vidíte, jo, mortadela, šunkovej salám, jo, takže, takže opravdu to jsou takový starý, poctivý recepty, jo, kde, kde prostě nejsou žádný, žádný prostě přísady, který ani tak samozřejmě, dneska je teda jíst musíme, protože je to skoro ve všem, ale máme možnost podle té knížky si vyrobit i něco, něco, něco zdravějšího. Vzorné řeznictví a uzenářství. František Danielka. To je další kniha, kterou tady chci ukázat. Jak jinak, opět vynikající záležitost. Tady ta kniha už vyšla poprvé v roce 1931. Nicméně nikdy se nedochoval originální výtisk. Jo, je to škoda, prostě ani v Národní knihovně České republice není. Takže je to prostě jakoby znova vydaný. Co se týká samotného obsahu, tak autor tadyhle, kromě vlastně drobného zboží, se zabývá, jo, jako jsou třeba párky, poláky, klobásy. Zaujal mě výraz opékáčků, my to spíš známe asi jako špekáček, že jo? Takže to je opékáček pravděpodobně. Jo? Měl jsem tam i docela podrobně taliánům, jo? Takže docela zajímavá věc. Představím vám pražskou šunku, jo? Tak jak ji vyráběli přední uzenářství mistři. Jo? Tak jinak jsou tam i takové rady, jak nakoupit jatečná zvířata. To je zase trošičku pro někoho, kdo by se zabýval nákupem dobytka a podobně. Jo? Takže dobrá kniha, už ti doporučuju. Jo? A hlavně, jak říkám, je škoda, že se nedochoval nikde originál. Bohužel, no. Jo? Prostě začátek 20. století byl trošičku někde jinde, nepamatoval na nás, že jednou nám budou dělat párky, kde není vlastně maso, jo? Kde jsou nějaký různý separáty a nevím, soji a něco všechno možného, jo, takže škoda, no, bohužel. Další knížku, kterou tady mám v ruce, se jmenuje Uzenář. Uzenář, jedno jediné slovo, to asi vypovídá za všechno. Je to od Karla Josefa Jarníka, koukněte. Samozřejmě všechny knihy jsou z nakladatelství Osis, to už jsem vám říkal. Tady k té knize je taková velká anotace, tu vám tady číst nebudu. Ale řeknu, nebo respektive vám přečtu jenom jednu jedinou větu. V uzenářském manuálu naleznete párky, cerveláty, chrupáky i klobásy, taliány, uzenky a uzence, salámy, šunky, jaternice, jelítka, tlačenky i bachory, slaniny, paštiky i salát z volské tlamy. Takže to je tak. Pojď sem prosím tě s tou kamerou. To je tak z celé té anotace, protože tady si myslím, že pro nás je důležitý to, co v té knize najdete, a ne jak ta kniha vznikala. Takže takhle jsem otevřel paštiky, sýry, paštiky z vepřových jater, vlašské paštiky, jazykové husí paštika, jo, české jaterničky. Už se moc nechci rozvádět o tom, když jsme spolu debatovali, jestli se říká jaternice nebo jitrnice. Vidíte, že už od pradávna všude jaterničky, jaternice. Jo? To je jenom tak, že jsem k tomu zabloudil. Těch receptů je tady taky velká spousta a jsou docela zajímavý, ale mě tady zaujala jedna věc. Autor v té knize, nesem tady záložku, vlastně od začátku mluví nejenom o těch samotných výrobcích, o těch receptech, ale také o tom, jak prostě připravit, nebo ne připravit, ale povídá tam o koření, o nasolování, o všem možném, co se vlastně týká samotného uzení. A mě tady zaujala jedna věc, já si dovolím přečíst úryvek. Někdy maso sliznatí a tu naskýtá se otázka, jak od pomoci. Snadno maso ostizne suchým nakládáním a nastane-li vlhké počasí nebo nasolíme-li maso zastárlé, ovětralé,
už třetí den po naložení, jo, oslizne. V tom případě se maso uchrání včasným nasolením a přelitím studeného láku. Oslizlé vypřeje maso, je-li v řezu posud bílé, neproleželé opereme a omijeme vlahou vodou, očistíme ubrouskem, srovnáme opět do sudu, dáme příkopec, zatížíme a zalijeme studeného 18, tady mělo by asi 18% láku, nebo stupňuje, až studeného, to je asi 18 stupňů, nevím, až nad příklop. Maso brzy začervená, může se bez obav vyudit. Jo, je to prostě i něco, prostě jak se zbavit něčeho, když by nám to prostě nefungovalo. Takže opět skvěle doporučuji. Další knihu, kterou bych vám rád představil, je odborná příručka pro uzenáře od Josefa Kubelky. Takhle vypadá obal. Vyšla poprvé v Praze v roku 1935, nebo v roce 1935. Opět samozřejmě recepty, to je jasná věc. Ale co mě na této knižce zaujalo, to je, pojďte se podívat, na ní otevřu. A já jsem si to připravil. O co se jedná? Jedná se, že jsou tady recepty na výrobu takových speciálních okrasných salámů. Jo? Mozaikový salámy. Jo? Je to mozaikový salám, jako jedna, jo, pak třeba dvě, tři a tak dále, ale podívejte se na ty vzory. Jo. Tohle to byla chlouba každého řezníka za první republiky, až vlastně do pozdějších let, ale v současné době tohle to jako moc k vidění není, jo. Takže telecí závin, jo, a tak dále. Podívejte se na ty vzory, tohle to mistři cechu řeznického dokázali vyrobit z masa, jo. To jako to... Tohle dneska umět, tak je ze mě milionář, to mi věřte. Jo. Já se asi sám do toho pouštět nebudu, protože na to se netroufám. Jo, netroufám se na to. Jo. Ale pokud byste chtěli vy, měli byste na to prostě chuť, náladu. Jo, podívejte se i s monogramem, jo. Jiří Kajínek? Nevím. Jo, kdo by to tak mohl být? Jo, takže takhle, jo. Takže to jsou prostě takovýhle fakt jakoby zajímavý věci. Většinkový salám, bučkový závin, jo. Ale tyhle ty mozaikový, to je fakt jakoby bomba. Takže doporučuji, je to opravdu pro hračičky, kdo má chuť si s něčím vyhrát, kdo tomu obětuje čas, není nic lepšího. A další kniha, Řeznictví a uzenářství, Václav Vršický, samozřejmě z nakladatelství Osis. Tak, tohleto je obsáhla třístránková knížka, která vyšla zase na konci 19. století. To znamená, prostě už je to opravdu hodně dlouho, je to zase více jak 100 let stará kniha. A tady vlastně taková krátká anotace, to vám přečtu. Kronika práce, osvěty a průmyslu je druhou nejstarší českou tištěnou příručkou technologie masa. Ano, celé technologie masa. Od druhů plemen a nákupu jatečních zvířat přes jejich ustání před porážkou k jatečnictví a zpracování vedlejších živočišních produktů. Tady ta věta, to jsem teď četl, ta poslední, to si velice dobře pamatuju i já z učení, protože samozřejmě každý to zvíře, který je přepravováno nákladňákem, autem, vlastně dříve třeba, já nevím, i tam se zvířata vodili na vodítku, že jo, nebo se vozili třeba za traktorem nebo nějakým vozem a tak, tak každý to zvíře opravdu prožívá určitý prostě stres, jo, z té přepravy. Takže si pamatuju moc dobře, že ideální bylo prostě navést zvířata den dopředu, nechat je tam prostě odpočinout, jo, před tou samotnou porážkou, protože i zvířata mají mozek, mají city, že jo. Takže to je taková kniha, která vlastně pojednává vlastně o vlastně kompletním tom řemeslu. Samozřejmě spousta receptů. A mě tady zaujaly recepty, co se týká jaternic. A podívejte se, takže oddělení jaternic a teď české jaternice, obyčejné jaternice,
jemné jaterničky, míchané jaterničky, pařížské jaternice, berlínské jaternice, cibulové, frankfurtské, jo, a tak dále, mecklenburské, brunswické, holandské, bavorské, saské, lanýžové, slanečkové, lanýžové z husích jater a jaterničky z husích jater, který se musí samozřejmě, je mi jasný, že ty husy, které prostě na tohle to jsou, jsou to právě dělaný ty husy, které se chovají hlavně kvůli těm játrům, jo, protože jsou hodně, hodně spaný, jinak samozřejmě husa, husí játra musí být hodně mastný, jo, takže to jsou speciálně na to dělaný. Takže to mě tady zaujalo, kolik druhů jaternic se nechá vyrobit. Václav Rošický, řeznictví a uzenářství, znova ukazuju, určitě se hodí, jo, je to pro labužníky, který mají rádi třeba i tu vařenou, hodně tu vařenou výrobu, protože těch jaterniček si tam můžou vyrobit spousta druhů, můžu se pochlubit sousedům, kamarádům, jo, jaký prostě se nechají udělat dneska výrobky. Takže, půjdeme na další knížku. Další knížka od Rudolfa Řeháka, výroba jemného uzenářského zboží. Také to vypadá, ten obal. Tady jsem nucen něco k tomu přečíst. Protože je to takový, že sám jako z toho nejsem úplně moudrý. Nebo respektive ten samotný název, výroba jemného uzenářského zboží. Co si pro tím člověk představí? Jemné zboží. Nějaký párek, nějaký, já nevím, měkký salám, prostě něco jemného, hodně, hodně mělněného. Není to tak. Dřív vlastně tohleto všechno zahrnovalo vlastně takový zboží jakoby nadstandardní. Jo? Jako dřív, určitě si z vás spousta lidí pamatuje ESO, prodejnu pro ekonomicky silné obyvatelstvo, tak jsme jim přezdívali ESO, jo, protože jemné zboží dřív bylo označováno, a teď to tady přečtu. Takže bylo to zboží 1A, to znamená to nejlepší, neboli prima kvality, zboží lahůdkové, delikatesní, výrobky obzvláště vytříbené chuti, vůně i konzistence, vhodné nejenom k zahnání hladu, ale i na slavnostní tabuli, zkrátka a dobře zboží fajnové. Jo? Jinak kromě toho jsou tam spousta samozřejmě receptů. Je tam mimo jiné jsou tam recepty od moravských, českých samozřejmě, ale i rakouských, maďarských, italských, německých, francouzských, polských, holandských, bulharských, švýcarských, gruzínských, saských a ruských řezníků. Jo? Takže opravdu z čeho vybírat. A já jsem tady na konci našel takovou úplně na konci knížky jakou kapitolku. Některé archaické termíny, protože kdyby se tam všechno psalo tak, jak se dřív nazývalo, protože samozřejmě kniha je to už poprvé vydaná roku 1910, takže opět přes 100 let už na světě. Takže takový zajímavý názvy, kterým prostě dneska by nám asi moc neříkali, jo. Takže já nevím, co by mě tady tak napadlo. Kubéba. Sušené stopkaté bobule pepřovníku kubébového. Jo, takže asi pepř, že jo. Jo. Co tady je? Non plus ultra. Něco, co prostě už nemůže nic být lepšího. Je překonatelný. Jo. Ohřezům se říkalo odpadové maso. Nožičce vepřové pazour, jo, pleci přední šunka, jo, a tak dále, jo, rovná střeva, to jsou tlustá střeva hovězí, jo, takový prostě zajímavý věci, které prostě dřív pro řezníka byly samozřejmostí, dneska bychom prostě marně pátrali v paměti, co by to tak mohlo být, jo, takže i tohle to se mi té knížce líbí, že prostě kromě samotných těch receptů, jo, je tam i prostě něco opravdu hodně, hodně starýho. Takže výroba jemného uzenářského zboží nezbývá než doporučit. Knihu, kterou bych vám teď rád představil, bych doporučil všem, kteří to s řezničinou myslí vážně. Nicméně na amatérské úrovni. To znamená,
kteří si doma vychovají svého činníka, kteří si ho porazí, rozbourají a udělají si z něj nějaký výrobky. K tomuhle je právě určená tato kniha. Je to od Josefa Tašla a jmenuje se Odborná nauka pro řezníky a uzenáře. Receptář. Jo? Tak. Ta kniha vyšla poprvé zřejmě v roku 1936. A přečtu takovou krásnou větičku, nebo dvě větičky, které se mi strašně líbily v té anotaci. Nejen učňům a tovarišům, ale i mistrům uzenářům byl určen Tašlův receptář. Autor v něm uvedl 50 receptur charakteristických dobových masných výrobků, přičemž použil zcela unikátní grafické zpracování receptů. To grafické zpracování vám za chviličku ukážu. Tudíž, když jsem říkal, že to je pro začínající řezníky, tak může to využít jak člověk, jak jsem před chvilinkou povídal, který prostě si to sám doma udělat, ale i tak třeba člověk nebo kluk, bych to řekl, který jde zrovna do učení. Jo? Nějaký to řeznický učiliště u nás určitě existuje a ta kniha může být takovým průvodcem. Samozřejmě dneska se to učí trošičku jinak, ale jenom na ukázku, prostě, co jak to fungovalo dřív, si myslím, že ideální záležitost. A pojďte se podívat, co mě tady v té knize hodně zaujalo. Tady ty recepty, tady jsou, tak, že to je jakoby, fakt jakoby zajímavě graficky zpracovaný, je to prostě v takových bodech, jo, prostě každý ten recept má prostě takový svůj bod, jo. No, je to opravdu takový něco zase trošičku novýho, jo. A my zkusíme najít někde, kde toho moc není, ke čtení, trošičku něco. A jde nějaká dolínská uzenina. Takže vepřové libové výřezu umel přes 3 mm desku, to je jedna věc. Druhá věc, tady, jo. A zase jeden až druhý bod, jo. Krásně, prostě naráž, vyúť, jo. Je to prostě takový... Udělej tohle a nemůžeš nic plést. Jo? Takže takováhle krásná knížka, je to zase trošičku něco jiného. Já už jsem se do ní díval, určitě podle ní někdy zkusím něco udělat. Doporučuju, takže receptář Josef Tašl. Jo? Ještě jednou ukazuju. Samozřejmě všechny knihy nakladatelství OS, SIS, jo? Kde prostě si ty knížky můžete koupit. Já knížku odložím a hned rovnou si vezmu do ruky tady poslední tři knihy, které tady mám. První jsou od Václava Šedivého, jak jsem říkal už úplně v úvodu. Byl to můj bývalý třídní učitel na učňáku, co jsme se učili v táboře, praxi jsme měli v Plané, takže známe se spoustu let. Dneska se ještě pořád navštěvujeme, i když už mám po škole, no řeknu, 35 let, jo, takže pořád jsme zůstali v kontaktu, máme i spolu takový vedlejší, nemyslím pracovní, ale jako koníčky, zájmy, co se týká hlavně přírody, botaniky a tak dále. Takže Vašek, technologické výpočty pro řezníky a uzenáře, no co k tomu říct, jo, prostě potřebujete něco spočítat, jo, tak tady máte prostě věci nebo ukázky, jak se to všechno dělá, aby prostě i člověk, který prostě není matematik, jo, aby prostě podle toho vzoru, podle těch vzorků si dokázal spočítat všechno, co potřebuje. Jo, takže to je kniha Technologické výpočty pro řezníky a uzenáře, opět na klasi OSIS Václav Šedivý. Od stejného autora máme řeznicko-uzenářský termínový slovník a ten zase pojednává o termínech. Prostě je to spíš takový něco odbornějšího. Opět si myslím, že by to využili hlavně učni. Jo. Je to i krásně udělaný podle abecedy. Jo. Takže obaly buničinové, obaly celofonové, jo, a tak dále. Jo. No, je to prostě dělaný podle abecedy, páteřnice, jo? Co to je? Páteřnička,
vepřová pečeně, kotleta, jo, a tak dále. Pazour, nožička vepřová, to už jsme si vlastně před chvilinkou povídali, a tak dále, jo. Takže to jsou takovýhle vysvětlivky. Krásná záležitost, když člověk neví, koukne a hned to víte, jo. Tak, a poslední knihu, kterou tady mám, od Karla Smolky, Německo-český a česko-německý slovník. Tato kniha se určitě hodí pro někoho, kdo pracuje v masném průmyslu za hranicema v Německu, v Rakousku, protože je to specializovaný vyloženě na řeznické věci. Jo? Ať je to, ať jsou to třeba překlady zvířat, já nevím, nástrojů, jo, a tak dále. Jo? Když to otevřu namátkou, jo, já teda nejsem němčinář, možná by to chtělo spíš začít tou češtinou. To máme, jak to tam najít správně. Tak, jasně, jo, už jsme tady, jo. Takže, zabíjačka, jak se řekne, jo, a tak dále, a tak dále. Jo, je to zase dělaný abecedně, jo, takže někdo, kdo se učí německy, tak tyhle slovíčka určitě asi, nebo si myslím, že spousta z nich nebude v normální výukovém programu, protože to si budeme povídat, jsou to opravdu specifické věci, ale kdo jezdí přes hranice pracovat, určitě využije, bezvadná záležitost pro ty, kteří v Německu vydělávají, protože samozřejmě to se budeme vykládat. V Německu se vydělává víc peněz, vydělává se tam i na důchod, jo, takže kluci, mám spoustu známých řezníků, kteří odešli za hranice od Německa do Rakouska, protože dělají naprosto stejnou práci a dělají možná kvalitněji, protože opravdu my Češi jsme zruční, jo, ale tyhle ty věci některé prostě určitě budou chybět k tomu, aby se domluvili tak jak potřebují. Takže tím skončilo představování knih. Myslím si, že vybírat je z čeho, v každém případě. Znova opakuju, když budete potřebovat nějakou knížku si koupit, nakladatelství OSIS, zadejte tam při nákupu slevový kupon, nebo heslo, nebo jak to mám nazvat, Ducháček, ono se vás tam na to zeptá, jo, Ducháček, důležitý je, aby to bylo všechno velkými písmenami a budete mít na výběr knihy 5% slevu. Z mé strany všechno. U tohohle videa nebudou zapnuty komentáře, protože si myslím, že jsem všechno řekl. Pokud by vás něco zajímalo, najeďte na www.osis.cz, tam si knihu vyberte. Anotace ke každé knize jsem vám tady řekl. Pokud budete vybírat a budete chtít mít slevu, Ducháček, všechno velkými písmenami, není co řešit. Takže já se s váma loučím. Doufám, že mi tady nevzniknou na YouTube nějaký konkurenti, který prostě budou vyrábět podle knížek z tohohle nakladatelství a budou mi potom brát diváky, to doufám snad, že ne. V každém případě všem přeju, aby se jim dílo podařilo, všechno, co budou vyrábět, ať podle mých receptů, nebo podle receptů z těch knížek, které jsem vám tady odprezentoval. A já časem prostě budu čas od času prostě přidávat nějaký recept a budu určitě zmiňovat, že je třeba z nějaké té a té knihy, jenom abyste věděli, no, že to prostě se nechá vyrobit. Mějte se fajn, jak se vám daří.